Jaroslav Starka se narodil do drsného prostředí. Podobně jako na Ostravsku byly také v Příbrami doly, Rudné doly, a tedy hornická kultura. Starka se narodil 2. října 1955. Svou kariéru začal jako číšník. Za komunismu bylo povolání číšníka celkem prestižní. Číšníci věděli, jak si vydělat velké peníze, přestože měli nízké platy. Oblíbenou praxí bylo koupit si vlastní láhev rumu, například. Z té pak rozlévat a peníze si dávat do vlastní kapsy. Ovšem v Příbrami to bylo jiné. Starka nepracoval v žádném luxusním hotelu, ale v obyčejné hospodě, kam chodili hlavně havíři. Vzpomíná, že často musel zjednat pořádek na place a z horníky to bylo buď dáš první, nebo dostaneš. Mnohdy se jednalo o lidi, kteří byli posláni do uranových dolů, ale zůstali u těžby uranu i po propuštění. Drsné praktiky si osvojil již zde. Po roce 1989 již měl kapitál, který lze investovat. Jako vedoucí příbramského fotbalového družstva nastoupil v roce 1990. Postupně se stal jeho majitelem. Již v té době patřil mezi vysoké hráče. Pohyboval se ve společnosti Františka Mrázka či Radovana Krejčíře. On sám však označení gangster nebo mafián kategoricky odmítá. Také je nutno říct, že mu nikdy nebyla prokázána žádná vražda. Krom fotbalového klubu Stákovi vydělávali i noční kluby. Jak sám říká, jistou část života žil hlavně v noci. Na otázku Josefa Klímy, jestli někomu ublížil, odpověděl, že spíš lidem pomohl. Lidé v Příbrami na něj však mají jiné vzpomínky. Stárka se často chlubil, že jsou všude Rusáci. A jen v Příbrami je nenajdete. Říká se, že se mu povedlo je udržet od Příbrami dál. Ovšem realita byla taková, že jejich místo ve skutečnosti nastoupili Stárkovi muži. V Česku nebylo vůbec zvykem, aby vybírali výpalné našinci. Bylo to u nás jiné než na Slovensku, kde měli gengy rozdělená teritoria. Stárkovi ostří hoši chodili po podnicích, kdo nezaplatil, měl problém. Vrátili se, část podniku vymlátili, hosté se pochopitelně báli a už nechtěli znovu přijít. Brzy ovládl celé město. O příbramských dolech se vypráví spousta legend. Krom lidových pověstí koluje historka o tom, že jsou zdejší šachty plné mrtvol z 90. let. Stárka ovládl město strachem. Objevovaly se zvěsti o jeho praktikách a Josef Klíma se jel podívat na místo osobně, aby zjistil, co je na nich pravdy. Nakonec natočil materiál, který jej nejen proslavil, ale taky vyburcoval české orgány k činnosti. Policie byla v Příbrami zastrašena, řád zajišťovali Starkovi hoši. To nejspíš k ilustraci tehdejších poměrů stačí. Nakonec byl se Starkovou uspořádán proces jako s americkými gangstery. Přivážela je obrněná auta. Profesor vypovídal pod falešnou identitou a ostří hoši, kteří měli útok na svědomí, dostali vysoké tresty. Udělal si také velice mocného nepřítele, Radovana Krejčíře, kterému měl unést jeho otce Lamberta. Stárka byl z činu podezříván, ve vazbě strávil zhruba rok. Podle policejního informátora byla vše nejspíš nešťastná náhoda. Lamberta skutečně nechal unést, ale ještě po cestě dostal infarkt, na který zemřel. Na Stárku byl podniknut také atentát, při kterém byl postřelen do hrudníku a lokte. Jednou v noci mu měl údajně zavolat Radovan Krejčíř a říct mu, že za střelbu na něj stojí on. Starkovi se povedlo vše ustát, nikdy nebyl trestán a je tedy nutno pohlížet na něj jako na čestného občana.